důležitý pro vás je, že na Slovensku máme 3 obchody, je to HYSK, je to obchodní dom SK a je to Dunaj SK. Internetová prodejna Hey House. V ní teďka sedíte, tu si teďka můžete dneska prohlédnout, můžete si oskoušet i služby. Po mé levici vidíte dostatek internetových terminálů, ovšem bude mluvit kolega, všechno vám vysvětlí, co se tady dá vlastně objednávat. Důležitý je, že tady může nakoupit i člověk, který doma nemá internet a chce nakoupit v internetovém obchodě. Že 54% lidí si ten produkt raději ušahá. Proto si myslíme, že je důležitý, aby ten člověk mohl přijít a mohl si asistovaně nakoupit, aby zjistil, že internet nekouše, že internetoví obchodníci nejsou podvodníci, že mu nepřijde zapalená cihla a obecně dělat i jakousi edukaci té nejenom internetové populace. Vidíte ty nárůsty, který to udělalo. I přesto, že jsme v té lokalitě působili, i přesto, že jsme tam měli výdejnu, tak tím, že jsme tam otevřeli tento projekt, takovouhle prodejnu s showroomem, školeným personálem, terminálama, tak ty osobní odběry vzrostly 185%. My jsme prostě byli úplně konsternovaní, tyhle čísla jsme opravdu neočekávali, pro nás to byl obrovský šok. V Praze také působíme na obou místech, kde působíme v obchodní zóně, podobný jako je tato. Vidíte čísla za Brno, to už se vůbec nedá komentovat, protože mi to téměř nikdo nevěří, když říkáme, že nám to vzrostlo o 1500%. My jsme v Brně používali koncept výdejny HDS, což je společnost, která má vlastně síť takovejhle výdejen a v podstatě poskytuje službu internetovým obchodům. Nejenom nám, ale dalším internetovým obchodům v Čechách. Mají zhruba 6 míst po republice a my je můžeme využít, že to vlastně zboží zákazníkům uložíme u nich. Jo? I přesto, že to byla klasická výdejna, ten člověk mohl přijít, tak stejně, když v okamžiku, kdy jsme otevřeli prodejnu, tak ty nárůsty těch osobních odběrů byly takhle velikánský. Tak, jak už o tom Jitka mluvila, v podstatě se snažíme stříct rozdíl mezi kamenným prodejem a internetovým prodejem, to znamená mezi e-tailem a retailem. V podstatě se snažíme si říct z obojeho to nejlepší. Z internetu jsou to ceny, to znamená nejlacnější, nejlevnější, nejmenší ceny. Je to šíře sortimentu, co největší možnost vybrat si produkt a je to možnost dlouhých a podrobných popisů, srovnat si zboží a tak dále. To jsou 3 základní aspekty každého internetového prodejce a 3 hlavní výhody, proč zákazníci hledají na internetu. Naopak, retailová, klasická kamenná prodejna má, jak už o tom Jitka hovořila, má výhodu, že si zákazník může okouknout produkt, ošahat produkt a že se může poradit s nějakým s odborníkem na prodejně. My všechny tyhle ty aspekty kamenného prodeje, internetového prodeje jsme použili a nejenom to, snažili jsme se i vylepšit. To znamená, nebo snažili jsme se víceméně vylepšit ty aspekty kamenného prodeje. Pro nás je velmi důležitý, aby zákazník přišel a co nejdřív odešel s tím, co chce. Proto garantujeme odběr do 5 minut, daří se nám to i dřív, máme zhruba 3 minuty. A tohle to určitě je jeden ze základních jakoby, myšlenek, na který určitě budeme i v budoucnosti dbát. K tomu, abychom dokázali odbavit takto rychle, tak máme tady až 13 pokladen a máme tady i systém řízené fronty. Řízenou frontu určitě všichni znáte z pošty nebo případně z banky. Tak bych vám řekl něco málo o projektu Drive, což je vlastně výdej velkoobjemného zboží, což většinou bývá velká bílá technika. Funguje to, nebo upřímně se přiznám, že zatím nám to nefunguje, ale spustíme to co nejdřív, čo najskor. Je to projekt takový, který v Čechách už používáme, kdy zákazník si odebere velkou spotřební techniku, aniž by vůbec musel vystoupit z auta. Přijede autem, přijede k těm dveřím, které jsou označené Drive, SMS-kou pošle číslo objednávky a všechno ostatní už bude zařízený. Protože skladníci přijdou, naloží mu to do auta, dobře, možná ještě řidič bude muset otevřít zavazadlový prostor a zaplatit, ale to je všechno. To znamená SMS-kou, ani nemusí nikam chodit, prostě jednoduše přijede, zaplatí, odjede. Predajňa, co nejvíc vystavených produktů, my dokážeme vystavit 500 až 600 produktů. Na skladě ale máme samozřejmě daleko víc,
Zde dokážeme držet až 5000 produktů, těch nejprodávanějších. A pokud i to je málo, pokud zákazník se nevybere mezi těmito 5000 produkty, tak ještě disponujeme centrálním skladem, kde máme 25000 produktů. Když zákazník si zde vybere něco z centrálního skladu, tím, že naše doprava je denní mezi centrálním skladem a prodejnou, tak už hned následující den, například na cestě do práce, si může tovar vyzvednout. To znamená 600 produktů na prodejně, 5000 produktů na skladě a 25000 produktů v centrálním skladu. No a úplně na závěr bych vám rád představil kolegu Marka Čičmance, což je nový šéf našeho Hayhouse Bratislava. Z malých domácích spotřebičů ohromné množství se prodávaly, to jsou čističky vzduchu Unicare.